Takže otázka vypadala jednoduše a tak jednoduchá nebyla. Celá tato mašinka je z bukového dřeva. Pouze tato špejle je lipová. Takže správná odpověď byla buk a lípa. Jelikož nikdo správně neodpověděl a my rádi posíláme dárky, tak všem, kteří dali sdílet, anebo klikli, že se jim to líbí, tak ať nám napíšou e-mail a my jim pošleme dáreček. A protože chceme tuto mašinku 100% někomu darovat, tak další soutěžní otázka, která bude vyhodnocena v pondělí ve 14 hodin, je, kolik tato mašinka přesně váží. Tato mašinka se dá použít jako hračka na zem a otázka je, kolik váží. Nejbližší číslo v gramech dostane od nás tuto mašinku. Děkuji.